Pojďte se podívat, jak by mohl vypadat den ve vaší nové nemovitosti. Hledáte bydlení v centru a přitom v klidné ulici? To vše vám tento rodinný dům nabízí. Na dosah máte nákupní zónu, vlakové nádraží s přímým spojením do Prahy a hlavně školu a školku jen pár minut od domu. Dále v Milovicích najdeme zábavní centrum Mirákulum nebo přírodní rezervaci s chovem divokých koní. Užitná plocha domu činí 214 metrů čtverečních. V prvním patře se nachází pokoj pro hosty, pracovna a kuchyň s obývákem. Aby se vaše děti nedohadovaly, v každém patře máme koupelnu s toaletou. V druhém patře naleznete půdní vestavbu, využívanou jako dětský pokoj a ložnici se vstupem na balkón. Samozřejmě nechybí koupelna se sprchovým koutem a toaletou. Celý dům je podsklepen a nabízí mnoho možností. Majitelé prostory využívají jako kancelář s kuchyňským koutem, posilovnu nebo místo na soukromou párty s možností přespání návštěvníků. V terénu se dále nachází garáž, technická místnost a samostatný vchod na zahradu. Na pozemku u domu jsou vybudovaná parkovací stání pro dva automobily. Z Milovic je výborná dostupnost na dálnici D10 a D11, po případě četné vlakové spojení do Prahy. Pokud vás tato nemovitost zaujala, neváhejte mě kontaktovat a dohodnout si prohlídku.